we could see a flying object, which did not go in a straight line. It was a dark, dark object. It was not either round, it has some angles. And it was flying here this direction, changing direction, changing direction. And it looked like a UFO, but we don't know what it was. Well, I actually went to Chamling twice with Reinhold in 81. I got to the ridge top first. As I was sat there, I looked up, shiny object in the sky. It went very fast from one position to another, silently. Tak ohromení z té samotné severozápadní stěny Chamlangu, ta vlastně ta na mě bafla poprvé už před 20 lety. Je to vlastně něco, co mě okamžitě zaujalo a řekl jsem si, to chci vylíst. Jo. Nicméně trvalo to 20 let, než mi dozrála nějaká za prvý odvaha a chuť vůbec se spasovat s tím obrazem a najít tam nějakou linii, která by to nějakým způsobem, dejme tomu ty moje sny, byla schopná naplnit a přitom abych se vrátil dolů na zpátek. Už přede mnou bylo několik pokusů, já jsem sám našel jakoby zaznamenaných 6. Jeden z nich byl dokonce i tragický. No my budeme nejspíš tím pádem dělat 7. pokus a doufejme, že bude úspěšný. Vařič, ten bude potřebovat. Tohle asi potřeba nebude. To je od auta podle mě. Pojď, pojď nazpět. Pojď tady, napredi. Tak, Hani. Tak, lehnu. Lehnu. Tak. Lehnu, tak. Pojď taky pojedeš? Pojď, pojedeš taky, pojď. Já si tam dostanu, pojď. Já si ti dostanu do baťušku. Tam se mi ještě vejdeš. Mára to mastí a za ním již je vidět náš cíl přímo nad hlavou, naše vybraná linie na Chamgavanga alias Chamlang. Tak to vypadá náš base camp těsně před startem. No? Rozházený věci, rozdělený, co všechno potřebujeme, nepotřebujeme, co zapomeneme. Tohle je Mr. Hook. Mr. Hook, co tam děláte? Stavím. Stavím? Ty vole, stavím. No právě teďka zrovna montuju sprcháč, umyvadla a umyvadlo a hajzly. Aha. To teďka... Jaká barva? No, bílý. Na pasece se pase bílý kůň, jakou má barvu. Bílý. Tak jsme konečně pod stěnou. Ani jsem v těch nejhorších snech jsem si nedokázal představit. Jaký monstrum jsme si vybrali a jakou cestu. Jako je to ta největší stěna. Nejhroznější stěna, co jsem kdy viděl. Tohle je náš předsunutý základní tábor a pomalu se schyluje na večer. A tady nad námi naše stěna. Až tamhle vršek. Dolů ze skály nespadne nic ani nikdo. Ani já. Já opravdu radši jakoby to úplně vytěsním na celou dobu. To je pořád dokola a už strašně let, takže třeba neexistuje to, nebo jako já nemám to, že bych čekala u telefonu,
kdy mi pípne telefon a přijde mi jako od něj zpráva. To se může stát, že vůbec nepřijde, že, jo? Že to prostě nefunguje, nefunguje tam satelit, nefunguje tam něco prostě. Takže vlastně, když se třeba 14 dní neozve, tak z toho nemám nějaký jako špatný pocit nebo nečekám u toho telefonu, nečekám zprávy, protože už dobře vím, že když je něco špatně, tak se vždycky někdo ozve. Spíš. Když se, dokud se nikdo neozývá, je to cajk. Můžu říct tátovi, že může? Jo? Můžu. Tati, můžeš! Můžeš! Tady tam je přes ten metr, tudy vrchem, jo? Dávej pozor. Tati! Co pak se mnou? Já to jakoby docela už zkousávám, ale Viktorku jakoby to vždycky strašně rozteskní, že jo? Začne se zlobit, že je pryč a začne tady mu nadávat, pak začne nadávat i mě, co? A jenom má nějako nasraná, no. Ahoj, tati. Moc se mi moc stýská. Škoda, že tady nejsi. Jsem u Lily na chatě. A hodně se mi stýská, snad se dobře vyspíš. Bače, teď už tam máš tmu. Jo a dneska jsme byli v kině a bylo to fakt boží. Bohužel, až přijedeš, tak uvidíš odšivenou postel, protože já jsem měla vši s mámou a nevím, jak to máma bude spořadovat s těma dlouhýma vlasama. Takže čau. Ahoj. Tak ráno v jedničce, pomaličku balíme, dovařujeme a čeká nás výstup do C2, že Máro? Jo. A panoráma Himaláje. No je tam. V krabici. No zlatý cepín tam je. No, já ti ukážu. Dobře, jak jsme se stěhovali, přece tady nebude mít vybalený zlatý cepíny, když je tady všude prach a špína a spousta nepořádku. No tak... Speech. My speech is very short because I horrible speaking English. But this is no Zdeněk. Yeah? This is my daughter. Zdeněk. And this is first Albert in the Czech Republic. Yes. No to on byl rozpadlý od začátku. Buď teda platí ta verze, že ho Mára... No podívej na to lepidlo, jak je nekvalitní. Polský lepidlo. No. Je rozpadlý, ale to podle mě není ani Márova chyba. Třeba ten příští už bude kvalitnější. No, že dokud naleze... Tak je to dobrý, že jo. Navíc je většinou ještě na signálu a jsme docela jako intenzivně v kontaktu. Ale pak samozřejmě, když jdou nahoru,
a vím, že už to není aklimatizace, ale že jde do tujího, tak to se strašně bojím, že jo. A ještě se snažím jako uklidňovat nejbližší okolí, zbytek rodiny a děti a tak, takže to není lehký, to víš, že ne. Pojď ke mně. Čau. Kemp číslo 2. Výška 6050 metrů a poslední slunečko. Slunečko se zbytečné je v prdeli. Ano. Až to stane. Můžeš na chvilku jenom uhnout tamhle za sebou, ty hory? No, dobře, no, ale výšinek nedáš. Budeš bez vody, ale uvidíš krásný hory. No vidíš to, ty vole, Huko. On si to uvědomoval, protože jako i když tam jako končila sezóna, že jo, nebo tak, ale vím, že jako od Káji, že se snažil, aby to vylezli co nejdřív, aby se vrátil a tátu ještě teda zastihnul, no. Ale táta zase odcházel s tím, že jako věří, že se mu to povede, jo? A 18. se ptám, jak je. A 19. ticho, 20. ticho. 21. ticho a 21. píšu znovu. Tak co s vámi? Chcete ještě něco slyšet nebo už je vám polčofuk? Vítr zeslábne, ale nebe zrovna jasem oplývat nehodlá. Alčo, teď bojujeme okejhák, polčo, nepolčo, zítra to snad doklepeme, máme toho dost. Odpověď zní moje modely měním na modlení.
Naštěstí bivák byl totální průšvih, protože jsme našli poličku ani velikosti židle, kam bychom si mohli sednout. Nakonec jsme zavěsili ten náš stan jako pytel na jeden friend. Já jsem do toho zalez pak hůk. Nemohli jsme se do toho nějak vejít, nakonec jsme se na sebe položili a zahřívali jsme se teplým stiskem, prostě láska v horách u dvou kluků, který jsou zmrzlí, jenom kvete. Víš, jak si trochu připadám? Jako Karel Gott. Já si tady užívám s rodinou v porodnici rodinnou atmosféru. Nějaký kokos mě už tady natáčí. Prostě já nejsem ten typ, že bych mu něco zakazovala, přikazovala, ale já nevím, já si myslím, že každá ženská jako svýho chlapa, koho miluje, tak podporuje prostě v tom, co dělá a v tom, co ten chlap miluje, že to je jako si přirozená ženská vlastnost, že to není nic nějak výjimečného. Tadyhle kvůli tomu prolojí za celý ten spodek. To jo, tyvo. Tyvo. A jinak dobrý. Krásný. Ještě to dotmrdnout nahoru. Já myslím, že jsme museli takových 200, 250 dát. Určitě. Bylo to nekonečný, tyhle. Ale prvozi jsme Mordvarda. Teď jsme tady tyhle uvězněni na předvrcholu Čamlangu. Ale stěnu jsme prolezli, můžeme chcípnout. A když to někdo nejde, tak prostě je to daný. Jo, byli jsme první. A trošku nás tady chytil uragán. Tyhle, ale to má za 4 kilometry, tyhle. Jo. Jo, myslíš ta stěna? No. No, minimálně. Ty vole, 10 vole. No. 4 dny jsme se v tom, ty vole, smochtali. Je to dřina. Tohle ta Himalaj. Čankabanga. Čamlangu. A co je Himalaj pod náma? Když jde ten sestup, tak se trochu bojím. Já se bojím furt. Já se bojím furt. Arnold Bisken. Je super dolíst na vrchol, protože už nemusíte nikam líst dál. Aspoň ne nahoru. Nicméně, co tam je? Zoufalství, opuštěnost. Samozřejmě naše vnitřní baterky, síly už ukazovaly docela vybito a znamenalo to ještě sejít vlastně dolů. To sejít dolů se řekne jednoduše,
Nicméně, když jsme se podívali na ten hřeben, východní hřeben, kudy vlastně před 60 lety vylezli prvovýstupci, tak to byl had, který se táhnul ostře dolů do údolí a neměl konce. Takže hrůza, která nás polila, byla vlastně spojená i s tím, jak dlouho vlastně ještě ten cesty budeme dělat. Když jsme scházeli dolů, došlo jídlo, spacáky byly úplně prochcený, my jsme měli to plný kecky a pořád mi myšlenky ještě odbíhaly směrem dolů k mým blízkým, kde můj tatík bojoval o poslední dny svého života. Nevěděl jsem, jestli ho ještě stihnu zaživa, až se vrátím. Nicméně zakázal jsem domů, aby mi posílali SMSky nebo zprávy na satelit, jak to vlastně vypadá, protože jsem se potřeboval soustředit především o ten svůj život, který jsem v tu danou chvíli měl na hraně. Tak jsme po dolezení cesty UFO Line. Tohle je friend, to není UFO. No, ale jinak UFO určitě nahoře, kde byly, my jsme ho neviděli. Ale... Messner ho viděl. Jo, takže UFO Line je hotová. Jsem hotový taky. Já taky. Úplně hotový. A nic se nemůže usmát, určitě nebudu. A nic se nemůžeme smát. A teďka už jenom čekáme na první český přeles. Jo, jo, který přijde určitě. Zastavit. Čau. Čau, Bergheil. Už mu hrabé, už mu hrabé. Všem zavděčit se podaří. Já ale vážně nadšený se, když se tvé oči rozzáří. Je, Maru. Tak po 8 dnech jsme dole. Zázrak, radost z obyčejných věcí, jako louka, tekoucí říčka, teplo. Jsme zmordovaní, ale šťastní, žijeme. Povedla se světová alpinistická pecka, která nese pracovní název UFO Line. Mar a Hook. Paráda. Tak já začnu tak, že řeknu, i když je to můj táta, tak řeknu Čendo, jo? Tak sešli jsme se tady všichni kvůli tobě. Vím, že jsem tady s tebou dělal vždycky závody, kdo vyběhne nahoru a naučil jsi mě takový tomu prestižáctví, že mám být všude první. Ale musím ti teda říct, že jsi mě nikdy nechal vyhrát. A když už jsem měl tu šanci, abych vyhrál, tak už jsi mi nedal šanci, abych s tebou běžel. No takže to byla jenom taková vsuvka, na co si vzpomínám. A tento finále prostě tam musíme, každý víme to. A ty jsi to měl v 90 letech, což je prostě nádherný věk. A do poslední chvíle si byl fakt jako pašák. Já ji nezažil tu poslední chvíli, ale je to moment, který přijde a nemusím být u všeho samozřejmě. Ty, který jsi měl rád a který byli vlastně ti blízký, tak ty okolo tebe byli. Tak doufám, že tohle z toho mi odpustíš a my teďka na tebe budeme vzpomínat. To je víceméně asi za mě všechno. Tak se tatíku měj a my samozřejmě za tebou dojdeme v nějaký čas. A to je všechno.
Posledním počinem 44-letého horolezce byla květnová expedice na himalajský vrchol Chamlang. Podnikl ji společně s dalším špičkovým českým horolezcem Zdeňkem Hákem a navzdory obtížným podmínkám uspěli. Na 7319 metrů vysoký vrchol vystoupili severozápadní stěnou, což se dosud nikomu jinému nepodařilo. Ve studiu sportovním zpráv už sedí v klidu, toho neznáme takhle. Mára Holeček, dobrý den. Zdravím vás, dobrý den. Jaký byl ohlas novinářů, takzvaných odborníků a těch lidí, kteří jsou vám nejbližší a kteří tomu skutečně rozumějí? No tak já začnu těma nejbližším a ty jsou nejdůležitější, jo? V tomhle celý tý hierarchii, takže tam jsem byl okamžitě zapřažen. To znamená jak povinnosti tatínkovský, tak rodinný, takže udělat to, co je potřeba. A co se týče nějakého potom nějaký další ovací a tak dále, že si to takhle můžu nazvat, tak ty si vlastně musím nejprve připravit sám. Ty obrázky, co jsme viděli, byly z hlediska amatéra strašidelné, přitom je jasné, že když přišel extrémní úsek, tak jste nemohli točit. Takže to jsme neviděli. To máte práce dost jiné. No a tady si musí lidé uvědomit, že vlastně jdete alpským stylem, nesete si všechno tady jídlo sebou a jestli se nepletu, tak vám došlo jídlo. Tak s tím se i víceméně počítalo, že může dojít. Jo, protože přece jenom ta rychlost je vlastně a ta účinnost jako při tom lezení. Já nemůžu mít baťoch a na všechno se sichrovat dopředu. To bych mohl začít u jídla a končit jako u oblečení a u domečku, který bych si tam musel postavit. Jo. Takže to vlastně se dělá, minimalizuje se všechny možné věci, co se dá, i si odřezávám třeba z bundy klidně to zdrhovadlo, protože si říkám, že to je dostatečně jako těžký. A to, že vlastně nám došlo jídlo, nebylo nějaký, že bychom udělali chybu. Nás to ale jenom zbrzdilo při tom sestupu, který se nám protáhnul. Počasí nás trošku jakoby samozřejmě zaskočilo, ale to tělo, když je trénovaný, je naučený strádat a je schopný poměrně dlouhou dobu bez toho debužírování přežít. Samozřejmě všechno jde ze svalu, nicméně to tělo to dá. Důležitá je voda a ta je potřeba. No. To jsme měli. Maro, děkujeme. Taky díky, naschánu. Můžu nám se helčo, nevadí to? Jasně, vůbec ne. Takže to poslední. A nazvali jsme to UFO Line, to je vzpomínka, nebo respektive spíš taky propojítko na výstup Reinholda Messnera a Douga Scotta, úžasného chlapíka, taky z takový ty klasický anglický horolezecký školy. Ty vole, Chamlang, ty vole. Skurvené. Já se stanu prostě anonymním horolezcem. To je nejlepší. Ale dneska, ty vole, to se mi asi nedostane. Ale fakt, jsem v píči, no, ne? Jakože prostě, ne v píči, ale... Nemám vůbec jakoby náladu se o tom bavit. Přitom jsem ti to mohl říct, jo, ale... Nebo jsem tím, já jsem to nevěděl. Fakt vůbec se o tom nemám chuť bavit. Well, it was great to hear that the lads did it completely alpine style. So dispiriting to be on fixed ropes, going up and down. And so wonderful just to take off and commit yourself totally to the mountain. And just climb all day until it's getting dark, and then to find a place to sleep. Obviously, for a real adventure, for a real kind of memorable experience, and to do justice to the mountain, the only real way to climb is alpine style. The UFO route on Chamlang is a very intelligent route, and still is a huge wall. It's 2,000 meters of high difference between base camp and summit. And especially the whole wall is quite steep. It's a beautiful line, it's a difficult wall, and especially how they found the line, that is a piece of art.